Dobrý den, ahoj. Já se jmenuji Eva Bernátová, vítejte na Fakultě tropického zemědělství. Dneska vám chci představit bakalářský studijní program tropické zemědělství. Nejdříve pár slov České zemědělské univerzitě. Univerzita se nachází v Praze v městské části Praha 6. Součástí univerzity je 6 fakult a 1 institut a jedno z fakult je také Fakulta tropického zemědělství. Fakulta a celá ČZU se nachází v rozlehlém kampusu, který je jeden z nejzelenějších a nejekologičtějších v Evropě, ale také na světě. K ČZU patří také několik školních pozemků a externích pracovišť. Česká zemědělská univerzita má přes 18 000 studentů a přibližně 10% z nich je ze zahraničí. Fakulta tropického zemědělství sídlí v nově otevřeném pavilonu tropického zemědělství. Ten byl otevřen v září minulého roku a nabízí nejenom moderní učebny a vybavené laboratoře, ale také zázemí pro studenty a doktorandy. Fakulta má 4 katedry a má přes 6 studentů, takže patří k jedné z menších fakult na České zemědělské univerzitě a přibližně třetina z těch studentů je ze zahraničí. Bakalářský studijní program tropické zemědělství je vyučovaný v češtině a je zaměřený na zemědělskou odbornou činnost. Po vystudování programu je možnost studovat navazující magisterské obory, které nabízí fakulta a jsou vyučovány v angličtině. Nějaké základní informace o programu. Délka studia jsou 3 roky. Forma studia je prezenční. Celý program je vyučování v češtině. A celý program je zakončený bakalářskou státní zkouškou a po složení zkoušky dostanete titul bakalář. A přijati jste na základě přijímací zkoušky. Zaměření toho oboru je jednak rostlinná výroba a pěstování plodin, také chov zvířat a živočišná výroba a potravinářství, taky technická pomoc pro rozvojové země nebo šetrné nakládání s přírodními zdroji. A během studia je možnost profilovat se pomocí povinně volitelných předmětů na jednu z těchto oblastí. Během studia se setkáte jak s povinnými předměty, tak s povinně volitelnými předměty a volitelnými předměty. Ty předměty jsou hodnoceny kredity. To jsou takové body, které sbíráte za ty odstudované předměty a za celé studium jich musíte nazbírat určitý počet. V rámci těch povinných předmětů musíte nazbírat 114 kreditů. Mezi povinné předměty patří jak obecné předměty, jako obecná botanika a speciální botanika, základy anatomie hospodářských zvířat, tak pak i odbornější předměty, více zaměřené na tropy a na ekonomiku v tropech a udržitelné technologie. Součástí je také terénní cvičení ze zoologie a botaniky. Mezi povinně volitelné předměty patří 2 skupiny. Každá ta skupina je zaměřená na jinou oblast a musíte nazbírat minimálně 56 kreditů za tyhle povinně volitelné předměty. Na výběr jsou jak praktické, tak teoretické předměty. Určitě doporučuji vzít si ty praktické, ty se vám budou hodit v dalším studiu, tak i v budoucím zaměstnání, povolání. A v rámci těch povinně volitelných předmětů se musíte zvolit také cizí jazyk. Některé ty předměty jsou vyučovány v angličtině nebo ve španělštině. No a navíc máte možnost si zvolit předměty z celé České zemědělské univerzity a nejenom z naší fakulty. Co se týče státní zkoušky, tak státní zkouška má 2 části. Jednou z nich je obhajoba bakalářské práce, což je takový výstup toho vašeho studia. A také se samotné státní zkoušky. A ta má 4 okruhy, 2 z nich jsou povinné a jsou to obecné principy světového zemědělství a zemědělská ekonomika a geografie. A mezi ty volitelné okruhy patří chov zvířat a pěstování tropických plodin a zase záleží na tom, jak si profilujete a podle toho si vyberete ten volitelný okruh. Co se týče mé osobní zkušenosti, stropů, tak já jsem se během studia dostala nejenom přímo k práci se zvířaty, jak můžete vidět, během praxe jsem
pracovala třeba se žirafami v Safari Parku Králové nebo s antilopami losími na farmě v Lánech. Takže jsem se dostala do zahraničí, do Afriky, do Senegalu v rámci projektu Gerbianus, který funguje pod fakultou a zaměřuje se na záchranu antilopy Derbyho přímo v Senegalu. Během studia jsem se také stala součástí laboratoře molekulární genetiky, ta se zabývá vlastně ochranou a genetikou malých savců nebo kopytníků. A v rámci té laboratoře já jsem vlastně sbírala a zpracovávala data pro svou bakalářskou práci a také jsem se dostala k několika zajímavým projektům. A když už mluvím o výjezdech do zahraničí, tak na fakultě je určitě obrovská možnost dostat se do zahraničí. Vzhledem k tomu, že jsme malá fakulta, tak ta poptávka převyšuje nabídku, takže velká šance, že se dostanete opravdu na nějaký výjezd, jak v rámci nějakého třeba rozvojového projektu, tak třeba v rámci programu Erasmus. Nemůžete jet studovat do zahraničí, můžete jet sbírat data do zahraničí pro svou bakalářskou práci. Můžete se zúčastnit jedné z letních škol a samozřejmě je tu možnost také žádat o studentské mobility, které vám zajistí financování toho výjezdu. Co se týče uplatnění absolventů, tak je rozhodně široké. Můžete se uplatnit jak v soukromých firmách, tak v mezinárodních organizacích a rozvojových projektech. Můžou z vás být koordinátoři nebo specialisté, a to jak v oblasti potravinářství, tak rozvoje venkova. Můžete pracovat na kontrolní činnosti nebo ve výzkumném ústavu. Tady vidíte dva příklady na našich bývalých absolventech. Shodou náhod jsou obě Markéty a jedna z nich pracuje v Národním parku v Pendžáry v Beninu jako manažerka a ta druhá v Safari parku v Dvoru Králové na PR a vzdělávání. Teď se dostáváme k přihláškám. Ty se podávají elektronicky na odkazu, který vidíte na slajdu. Na tom odkaze vyplníte všechny potřebné údaje, zaplatíte poplatek 500 korun a maturitní vysvědčení potom stačí dodat při zápisu. Přijímací zkoušky probíhají v termínu 8. až 12. 6. a skládají se z dvou okruhů, biologie a angličtina. A ty přijímačky probíhají formou testu a u zahraničních studentů je navíc ještě okruh čeština. Některé příklady těch testů můžete najít na stránkách fakulty. Na přihlášky do toho kola přijímáme do 31. 3. Pokud by vás zajímalo ještě cokoliv dalšího, jak o Zemědělské univerzitě, tak o fakultě, o studentech, absolventech, o učitelích, tak můžete kouknout na Facebook fakulty, Instagram fakulty nebo na LinkedIn. Nebo můžete kontaktovat přímo studijní oddělení, jak přes telefon, tak přes e-mail. No a já doufám, že vás trupy ujaly a že si podáte přihlášku.